Přece nejsem žabikuch. Ale nějaký strašnický popcánek. To bude buzerovat Žižkovský grandy. Žižkovák. Žižkovák. Nazdar draku, seru Žižkovák. Žižkovák. Žižkovský blesk. Žižkovák. Žižkovák je nejlepší chlap. Čau, Žižkováku! Žižkovák, vikundy. Dobře, ty píčo, dobrý masakr, ty krávo, a ještě se musí sype písek, jo, to je dobrý čurák, ty vole. No tebe neplatěj barvy, kretene! Tak sleduj, jak je teďka všechny ve... Ej, čurák, ty vole. Kurva, ty jsi takový čurák. Vymrdanej, ty vole. Ještě chrápeš, ne? Tak nepojedeš svým pruhem, jo? To prostě nechápu. On tam má svůj pruh udělanej. A stejně se tam mrdá na té silnici. To je něco prostě jako kdyby cyklista nejel po cyklostezce. Je to přijde úplně stejný, jako pro ten autobus. Sviď! Sviď! Bez reakce. Ty krávo, jak jede? Autíčko, autíčko, je auto. Skeletuna maska a kapitán láska, Žižkov je to místo, kde se chlastá. Žižkovský bary, souhry a ulice, ráno bolí palice, šňupe se modrá skalice.